Přípravy na Vánoce jsou v plném proudu. Litoměřičtí policisté proto vyrazili před nákupní centra, aby lidem v rámci preventivní kampaně připomněli, že obezřetnost se vyplatí. Dnes tady máme akci, kdy se snažíme upozorňovat občany na kapesní krádeže, aby si dávali pozor na své cennosti při nákupech, nezavěšovali tašky na nákupní vozíčky, protože tím nahrávají samozřejmě nenechavcům, kteří v těch obchodech číhají, na nějakou tu kořist. Vždycky před těmi vánočními nákupy, nebo jak probíhá vánoční schon v obchodech, tak se zvyšují kapesní krádeže. Máme zvýšený nápad. Obětem kapesních krádeží největší starost většinou nespůsobí odcizená hotovost, ale doklady a platební karty. Vyřizovat si těsně před Vánocemi nové není nic příjemného. Většinou lidé přijdou třeba o nižší částky, ale co se týká osobních dokladů, platebních karet a dalších, které mají většinou v té peněžence, tak tam jsou dost velké ztráty. V rámci preventivní kampaně Obezřetnost se vyplatí proběhla také informační akce BESIPu. Lidé tak mohli zdarma získat reflexní prvky. Já jsem se připojil k policii České republiky a k městské policii. Oni si dělají svoje pozor na zloděje. Já jsem se připojil jako BESIP s viditelností, protože si myslím, že v tomto období, kdy se brzo smráká, pozdě se rozednívá, tak se hodně chodci pohybují vlastně za snížené viditelnosti na kraji silnice a nejsou vidět. Bohužel jsou oblečený, takže ten řidič je vidí třeba na 18-20 metrů a nemá šanci pak se tomu chodci vyhnout. Takže my rozdáváme tady takovýhle reflexní záležitosti, kdy ten chodec je vidět až na 200 metrů, protože vlastně tato páska reflexní odráží světlo reflektorů aut. Myslím si, že pro prevenci je to úplně bezvadná věc, že ty lidi přece mají pocit, že musí chránit svůj život, svoje zdraví a měl by fungovat pud sebezáchovy a aby se pohybovali vlastně na silnicích bezpečně a zejména teď před Vánoci, aby nedošlo k nějaký tragédii zbytečné. Policisté a pracovníci BESIPu budou v podobných akcích pokračovat i v dalších dnech. A to na území nejen Litoměřického okresu, ale také celého kraje.